jaký je to tady život. Kolik hnízd a mláďat. Kolik hladů pohromadě. Jmenuji se Hana Mlynářová a učím na 1. stupni základní školy. Narodila jsem se 6. března 1983 v 6. místnosti 4. okrsku bunkru. Tohle to ovšem už nejsou rackové, nýbrž sliční letouní, vzácní nad našimi vodami. Vyučuji hlavně přírodopis a vlastivědu, aby děti, případně jejich potomci, byli připraveni na svět tam venku, aby znali jeho přírodu a historii, až do něj přijdou. Po druhé světové válce byl svět rozdělen na 2 bloky. Východní, komunistický a západní, demokratický. Vztahy mezi Spojenými státy a Sovětským svazem se ochladily a změnily se ve stav neustálého politického a vojenského napětí, studenou válku. Obě strany měly jaderné zbraně a byly připraveny je použít. Jakýkoliv konflikt se mohl stát rozbuškou, která by rozpoutala 3. světovou válku. Nebezpečných okamžiků bylo několik. V době korejské války po útoku čínských dobrovolníků na tiskové konferenci prezident Truman prohlásil, že americký vrchní velitel generál MacArthur má veškeré zbraně k dispozici, včetně i jaderných, a může jich použít. Asi nejnebezpečnější krizí byla krize, kterou Sověti nazývají karibská a Američané kubánská raketová, aby tak dali najevo, kdo ji zapříčinil. V roce 1962 zahájila Moskva operaci Anadyr. Jejímž cílem bylo vybudovat na Kubě raketové základny, z nichž by bylo možné zničit jakékoliv město ve Spojených státech. Američané se rozhodli pro námořní blokádu ostrova. Sověti reagovali vyhlášením mobilizace. Vypukla karibská krize. Svět stál na prahu 3. světové války. Byl to Fidel Castro, který v podstatě na Chruščova naléhal, aby v očekávání té americké invaze na Kubu Sověti využili těch jaderných zařízení, které už měli k dispozici, a zaútočili vlastně tím předstihujícím útokem na území Spojených států. A je evidentní, že Chruščov si tehdy pomyslel, že Castro je v podstatě romantický blázen, že není možné dopustit takovýto vývoj. U Kuby operovaly 3 klasické sovětské ponorky, které byly vyzbrojeny jadernými torpédy. Tyto ponorky byly pronásledovány americkými křižníky a došlo tam dokonce i k jejich kontaktu, kdy americký torpédoborec urazil ponorce sovětské vysílačku, a v případě použití těchto jaderných torpéd proti těm torpédoborcům by nepochybně došlo k jadernému konfliktu stejně. Takže fakticky katastrofě zabránilo to, že jak ti velitelé ponorek, tak ti velitelé křižníků byli neobyčejně psychicky odolní, vycvičení a měli obrovský pocit odpovědnosti za důsledky svých rozhodnutí. Americká generalita opakovaně říkala, že Sověti nezareagují, ale to byla pochopitelně iluze. Chruščov ve svých pamětech skutečně s bolševickou otevřeností říká, že v tom případě by musel následovat asi odvetný krok někde jinde, pravděpodobně v Evropě, a z toho by pravděpodobně vypukla 3. světová válka. Svět se připravuje na válku, kterou zavinil kapitalistický agresor. Ani v Československu se nezahálí. Pod vedením soudruhů a soudružek z komunistické strany se obyvatelstvo spořádaně a organizovaně přesouvá do protiatomových krytů. Vše je připraveno tak, abychom dodrželi plán výroby i při přechodu na výjimečný stav. Kryty jsou plně vybaveny a přizpůsobeny i delšímu pobytu.
Každý ví, kde je jeho místo. No a vešli jsme do bývalého podzemního chráněného velitelského pracoviště. Pracoviště sloužilo pro 250 osob. Odtud by se řídily vojenské operace v případě, že by byly použity zbraně hromadného ničení, jaderné, chemické, biologické a tak dále. Čili zatímco vojska venku měla ochranné oděvy, zde se mohli příslušníci armády volně pohybovat a řešit operační úkoly. Ten objekt vzniknul v roce 1961, nebo po roce 1961 v období kubánské krize. Jejich rodiče se tu narodili také. Máme tu vše, co si můžeme přát. Dostatek pohybu, výživnou stravu, vzdělání, bohatý kulturní program. Nedostatek slunečního svitu nahrazujeme pravidelným ozařováním horským sluncem. Přesto se nám někdy zasteskne po životě tam venku, po tom, co známe jen z filmu a z vyprávění. Ale nestěžujeme si a každý pracuje pro konečné vítězství, jak nejlíp může. Dá se to jíst? Od vrchu. Nemůže. Co tě tak poňuká? V období karibské krize jsem byl podplukovníkem, bylo mi 35 let a byl jsem ve funkci zástupce náčelníka štábu první armády pro operační věci. Od roku 1961 byl vytvořen Československý front, který přebíral frontové velení na strategickém směru Praha-Stuttgart, zhruba Dijon, podle plánu generálního štábu sovětských ozbrojených sil. Počítalo se s tím, že československá armáda se de facto vypaří, rozplyne se na tom německo-francouzském pomezí a teprve s odstupem 48 hodin by následovaly jednotky druhého sledu sovětské armády. Ona by v podstate bola s najväčšou pravdepodobnosťou úplne obetovaná. Ano. Jaderná válka, se kterou se počítalo, by neušetřila nikoho. Jednak ty účinky, tlaková vlna, záření a skutečnost, že poločas rozpadu těch radioaktivních látek je řádově někdy i stovky let, takže ten prostor by byl neobyvatelný. Podle mého názoru v případě masového použití jaderných zbraní naděje na přežití nebyla téměř žádná.
No a zde už máme jednotlivá pracoviště odborná, jak jsem říkal, motostřelci, dělostřelci, spojáři, rakeťáci, tankisté, tak, jak byla rozdělena ta skupina na ty bojové celky a zde se řešily ty velitelské úkoly. Spojaři, kde budou mít vedení, tankisté, kde budou mít pochodový proud, ženisté, kde budou stavět mosty a podobně. Obě dvě strany i po těch hromadných úderech měly ještě v hloubce svého území nad oceánech pod mořským dnem letouny, které byly v pohotovosti ve vzduchu, měly vždycky určitý počet sil, které mohly nasadit do dalších úderů. Ty bunkry, které byly stavěny od poloviny 50. let, samozřejmě by nestačily. 580 000 vojáků neuložíte někam do bunkru, 3,5 tisíce tanků neuložíte někam do bunkru, 800 letounů neuložíte někam do bunkru. Jenom některé, část malou, nepatrnou, nerozhodující, pominutelnou. Počítalo se, že by se jednalo pouze o nomenklaturní kádry. Byla zde snaha, aby proporcionálně byli zachováni lidé, kteří skutečně měli určitý význam pro chod národního hospodářství, pro kulturu a tak dále. Tak si představte, že musíte pootvírat 60 podle toho, jak jsou veliký, nebo někdy 100 konzerv, to máte potom v ruce jak lopaty. Zkuste si to někdy takhle otvírat každý den, den co den, 3krát denně. Kdyby to zásobování bylo lepší, no ono není to dobrý, no. Co chcete navařit z jednoho druhu konzerv, no tak ono, a děti už jsou zvyklí, takže ono to nějak jde. Ono se to vždycky nějak udělá. Jako člověk si dokáže zvyknout téměř na všechno, takže já si myslím, že by si asi dokázali zvyknout i na dlouhou dobu. Napadá mě třeba skupina poustevníků, kteří žijí v podobně stísněných prostorech a jde to. Ale samozřejmě hraje v tom roli to, že ti lidé si to vybrali jako svoji životní cestu, že to bylo dobrovolné rozhodnutí. Tak jak tenhle kryt byl vlastně koncipovaný pro vojáky, tak dokud by měli vojáci vědomí nějakého úkolu, dokud by měli spoustu věcí, co dělat, plánovat, řídit, tak si myslím, že to společenství by fungovalo jako nějaký stroj, který by pořád běžel dál. V okamžiku, kdyby tenhle úkol nějak vyprchal nebo se začal jevit jako už nesmyslný, tak si myslím, že by asi začaly velké problémy v mezilidských vztazích, vůbec v tom, proč tady být. K čemu je takový člověk, který je zde v bunkru, přežije a neví, co je venku? Kdo sebere informace o výsledcích prvního hromadného jaderného úderu, o radioaktivitě, o zamořených vodních zdrojích, o tisíci nebo 100 000 mrtvých lidí. Myslím si ze své pozice, že dřív nebo později by i ty otázky spojené právě se smyslem vůbec lidské existence, popřípadě i třeba s nějakým duchovním hledáním, tady velmi rychle vyvstaly. Když člověk žije, tak v první řadě by neměl život vzdávat, ale měl by se vždycky nějakým způsobem odrazit od té reality, která je, přestože není teda vůbec nějak hezká, nebo i ta vize do budoucnosti není nějak perspektivní.
Žijeme už po generace v podzemí, ale já přesto věřím, že má smysl udržovat povědomí o tom, jak vypadá svět tam venku. Jednou se odsud dostaneme. Já už to možná nezažiju, ale mé děti určitě ano.